Tak expedice je ten největší projekt přírodní školy, trvá měsíc a v rámci něho si studenti udělají skupinky z různých tříd a věnují se nějakému tématu. První týden se připravuje, pak jsme 14 dní v terénu, kde se zkoumá, sbírají se data a pak se týden nebo ještě trochu víc ty zprávy zpracovávají a připravují se závěrečné prezentace a texty. Jako příklad třeba mohu uvést v současné době výzkum, kde se zabývali rozšířením měkýšů na některých čedičových vrcholech oblasti Ralska nebo vývoji vesnic, anebo právě jako naše skupina, která se věnovala tomu, jak vojenská aktivita a vojenský prostor ovlivnil tuhle krajinu. Tak já budu dělat 3D modely budov v Mnichově Hradišti a těším se tam, bude to sranda, bude to ale asi dřív nakoukat, hodit do počítače a pak chodit po městě a doufám, že bude hezký počasí a bude to s panem učem Macháčkem. Takže dobrý. Těším se na expedici a budu tam měřit pH, EH, vodivost a teplotu a strašně moc se na to těším. A nyní se ptáme Tomáše Kekrta ze skupiny Krajina 2013. Co dělá naše skupina? Tomáši? Tak, naše skupina zkoumá vlastně vliv vojáků v bývalém vojenském prostoru Ralsko na krajinu, jak z hlediska zástavby, tak botaniky. Konkrétně se naše skupina je rozdělena na několika podskupin. Jedna mapuje vojenské budovy, zapisuje do tabulek rozměry, fotí je, maluje náčrtky. Druhá se zabývá vyloženě civilními objekty, hlavně je zajímají zaniklé vesnice. Další skupina se zabývá porostem s stromy, bylinné patro v zaniklých vesnicích a v okolí. Další skupina se zabývá měřením radiace v místech, kam jdeme. Další skupina mapuje, nebo mapovala krátery, v těch měříme jak radiaci, tak zjišťujeme jejich velikost, hloubku, potom jaké tam žijou vodní bezobratlí i obratlovci, měkýši a podobně, jaké se tam nacházejí druhy bylin. Zřejmě se nám podařilo najít Javor 52, čili základnu plánovanou pro uskladnění jaderných hlavic. Zkoušeli jsme měřit radiaci, žádnou jsme zvýšené hodnoty nenaměřili, jinak docela dobrý pocity a výsledky máme z průzkumu těch kráterů. Dobrý den. Ahoj Ríšo. Co si s sebou bereš na expedici? Spoustu zbytečných věcí, jako vždycky asi tak. Jako třeba? No, třeba si se na pek vrcel si koupil do sušenky, nebo potom obrovský stan. Já si beru penel s svýma potřebama, oblečení, notebook na zpracování, sladkosti, na jezení, stan, spacák a karimatku. Trička, e-shoes, džíci a takový ty potřebné věci. Yeah.
Jo, mám to! Kubo, co se stalo? Dneska je 4. června, nacházíme se u zaniklé vesnice Křída, právě se chystáme večeřet velkou mňamku, chleba s leveckým salámem, se sádlem, s máslem a s jibulí. No tak, tam je takový zatažený, takže asi bude pršet. Tak ahoj.